Pan inženýr Filou už technická. Teď už vám půjde, ale já vypnu ten svůj. Že to lepší, děkuji. Já pouze technickou, paní primátorko, bylo přislíbeno, že v 16 hodin bude zde prezentace VAKu. A teď jsme přešli volně do bodu programu číslo 3, ale myslím si, že bychom to měli přerušit a vyslechnout pana zástupce VAKu. Ať ho nenecháme zbytečně čekat. Já jsem pana zástupce VAKu odvolala, protože jste přece, to jsme neschválili tady tento bod, že v 16 hodin budeme o VAKu jednat. No, to byl váš návrh, pokud si dobře pamatuju. To znamená, on se sem měl dostavit a pouze do toho přišlo to, že byla porada zastupitelských klubů, kvůli tomu se to zdrželo. Ale pan předseda VAKu určitě by měl podat tu zprávu a všichni se na to těšíme. Tak teda teď si ale nerozumíme, protože když jsme schvalovali program, tak jsem to tam několikrát navrhovala. Vy jste mi ještě řekli, že teda je to takové jako paradoxní, že neschválíme váš návrh projednávání VAKu a dáváme tam najednou nějaký jiný návrh projednávání VAKu, a my jsme o tom vůbec nehlasovali a tento bod jsme neschválili, tak já jsem pana inženýra Hanáka odvolala. Tak teda teď už nevím, jako... No, tak. Pan Kapounek, technická? Já ho klidně přivolám, pokud to bude potřeba, ale takhle jsme se snad bavili, že teda o to nestojíte. Mně jenom není jasné, jak je možné, že jste měla nějaký návrh a nehlasovalo se o něm. Tomu jako nerozumím. Že nerozumím tomu, že jste měla návrh zařadit na program jednání ten VAK, i když VAK jste předtím zamítli. Já jsem se k tomu vyjadřoval, že mě to překvapuje, ale jak je možné, že když jste ten návrh měla, tak se o tom vůbec nehlasovalo? Pan inženýr Kousal, technická. No, odpoví mi někdo? Neodpoví. Já jenom taky chci říct, že jsme i poradu měli ve 3 hodiny do 4, abychom stihli ten VAK. Všichni jsme předpokládali, že se o tom jednat bude a o to více mě překvapilo, že už tady není pan inženýr Faltýnek, který nám k tomu měl dát nějaké stanovisko. Takže pane kolega, bakalář Smetana, prosím, zavolaje panu předsedovi Hanákovi, ať přijde. Pan Kapounek, technická. Já se omlouvám, mě to furt procedurálně není jasné. Já jsem se ptal před chvíli, proč se o tom nehlasovalo, když ten návrh byl. A teď tady pan Hanák vystoupí a proti tomu nic nemám. Já jsem velice zvědav na to, co nám řekne, ale zase se o ničem nehlasovalo. Takže moment teda nikam. Když jsem navrhovala, aby ve 4 hodiny tady promluvili představitelé VAKu, tak jste řekli, že proč, když jsme neschválili váš materiál. A když jsme schvalovali program, tak tento bod jsme o něm vůbec nakonec nehlasovali. Ano, paní primátorko, přesně tak. Nicméně to, že já jsem vznesl nějakou poznámku, já tady tu schůzi neřídím, tu schůzi řídíte vy. Takže to, že já jsem vznesl nějakou poznámku a nad něčím jsem se podívil, to přece nic nevypovídá o tom, jestli se upravil nebo neupravil nějakým způsobem program jednání. Na to jsou jiné procedury. Takže možná jsem pouze nezaznamenal, že byste ten návrh třeba vzala zpět nebo něco, protože pak bychom aspoň věděli, proč už tady není pan Faltýnek a tak dále. Já nemám nic proti tomu, aby jsme si tady vyslechli pana Hanáka a dozvěděli se opět věci, které se jaksi nekorespondují s tím, co tvrdí soud, ale zaráží mě ta procedura, kdy naše návrhy prochází nějakým procesem, který teda zpravidla končí zamítnutím, ale pokud je tady něco jiného, tak ta procedura tady žádná není. Na základě toho, co jste tady řekli, že teda váš materiál schválen nebyl, tak proč tam dávám VAK, tak já už jsem dál o tom nedala hlasovat. Tak jako... A na programu to nebylo, takže pan magistr Pospíšil. Možná se na to pozapomnělo, že se nehlasovalo, ale v tu chvíli mohl pan Kapounek určitě připomenout, že jsme na to zapomněli. Prostě není to v programu a jestli se k tomu budeme vracet, tak nechme hlasovat. Inženýr Kousal, prosím, technická.
Já jsem bral, že vyšší bere, a když paní primátorka řekla, že jsou na 4 hodiny nachystání a připravení, tak jsem to bral jako hotovou věc, o které už není třeba hlasovat. Tak. Inženýr Filouš, technická. Pan kolega Kousal má naprostou pravdu, já jsem to paní primátorko taky pochopil, takže vy jste svým slíbem veřejně daným prohlásila, že přijdou na 4 hodiny. Pokud do toho vstoupila ta porada, tak ta to pouze mohla oddálit, tady tohle jejich vystoupení. Ale to nebylo zrušeno. A ještě bych chtěl jednu poznámku, opět se mi zdá i ze strany pana náměstka, který o tom chce dávat hlasovat, v pořádku, ale abychom potom nedopadli tak, že zastupitelstvo nebere na vědomí rozsudek krajského soudu, který zrušil platnost valné hromady. To by už byl výsměch občanům. Takže pojďme potom o tom jednat, je to důležitá věc. Myslím si, že v životě tohoto zastupitelstva, a to myslím i předchozích funkčních období, nebyl ještě tak důležitý materiál. A neměli bychom to odkládat, jednejme o tom. Pane inženýre, ostře se ohrazuji od toho, že bych tady dala veřejný příslib. Já jsem řekla, že navrhuji a chtěla jsem slyšet váš názor. Váš názor byl, proč to tady najednou dávám, když jsme váš materiál neschválili. Proto jsme o tom pak už nehlasovali. Pokud si přejete, aby pan inženýr Hanák, předseda představenstva VAKu, přišel, nechám ho zavolat. Je 4:30, v 5 hodin tady určitě může být. Máme tady další členy představenstva, pan náměstek Pospíšil je členem představenstva, pan inženýr Schmidt je členem, jestli se nepletu, dozorčí rady, budou tady minimálně 3 lidé, pan inženýr Faltinek signalizoval, že pojede dřív, nicméně odjel dřív, než signalizoval, ale není tady, nicméně budou tady 3 lidé, kteří v tom představenstvu jsou, a pan inženýr Hanák tam je celou dobu, čili zná i ty historické souvislosti, které někdy v tom roce 2006 vedly k tomu rozhodnutí, které valná hromada udělala. Takže prosím, ptám se preventivně, ať nejsem napadnuta, že si tady dělám, co chci. Mám nechat zavolat pana inženýra Hanáka, aby přišel na 5 hodin. Jenom prosím, hlasujme aspoň zvednutím ruky, toto si myslím, že není nějaký bod, kde musíme hlasovat oficiálně. Optická většina, takže prosím pana náměstka, aby byl tak hodný smetanu, aby teda pana inženýra pozval, kdyby byl tak hodný, aby přišel na 5 hodin. Magistr Švec, prosím, technická. Už je to v podstatě bezpředmětný. Vy jste řekla, pozvala jsem na 4 hodiny, já jsem to bral podobně jako pan Kousal, že to je prostě daná věc, že to není pod programu. Já jsem je taky pozvala. Přesně tak, takže to byla věta oznamovací, pozvala jsem je na 4 a tím to pro mě skončilo. Jaké hlasování? Děkuji. Je to změna programu, procedurálně musí projít hlasováním. Není možné prostě vsunout do programu cokoliv, musí to být odhlasované. Pan Kapounek, technická. Paní primátorko, já bych se teďka bál tady vyslovit nějaký názor nebo nějaký údiv nad něčím, protože pouze já jsem tady vznesl tu připomínku, že se udivuji tomu, že jste jeden VAK zamítl a druhý se zařazuje. A na základě toho vy, aniž byste komukoliv řekla, že teda měníte názor, protože původně tady měl být ve 4, tak jste ho odvolala a nikomu jste to neřekla. Tak proto jsou tady zmatení. Už jsme to napravili, ale vysvětluji, že za to opravdu nemohu já. Já jsem pouze vyslovil údiv a na základě toho vy jste nějak rozhodla a nikomu jste nic neřekla. Takže zatím, prosím, budeme pokračovat programu, než pan inženýr Kousal, technická. Když už se tak hezky bavíme, jak vy jste řekla, paní primátorko, jak vy k nám, tak vy k nám, tak to se tehdy týkalo toho workoutového hřiště, to se netýkalo právě toho VAKu, jenom pro připomenutí. Ale jinak je to OK. Pokračujeme, pan kolega si převeme řízení. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody?
zahraniční koncerny nebo městské vodárny. Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International.